Já vás všechny zdravím a dnes, jak je tady uvedeno, budu hovořit teda o svých zkušenostech s využitím cloud computingu ve výuce a vůbec s tím prostě, jaké to přináší rizika, výhody, své zkušenosti. Takže doufám, že vás to bude zajímat, protože je to dle mého názoru atraktivní možnost, jak vybavit vlastně nejen univerzity, ale i malé a střední podniky, velké podniky, instituce současnými technologiemi informačními. Ano? Tam jsem použila takové motto, které se hodí k této přednášce a vůbec k dnešní době, že nic není stejné, vše se mění a jediné, co je stále, je změna. Řekl to pan profesor Druckner asi v roce 1992 a myslím si, že měl hlubokou pravdu. Já osobně pracuji, teda jsem docentem v oboru Managing Information a zhruba 10 let pracuji u svých předmětů se souborem nástrojů a technologií pro podporu rozhodování. Jsou to nástroje Business Intelligence. Nevím, jestli jste o těchto nástrojích slyšeli někdy, nebo jestli máte nějakou možnost se seznámit s takovým nástrojem, ale je to v podstatě soubor nástrojů, technologií a metod, který silně podporuje rozhodování prostě na té strategické úrovni o dalším chování podniků. Dneska už se přesouvají ty prostředky i do oblasti taktického řízení, protože se ukazuje, že jsou velmi užitečné, jestliže lidé chtějí poznat svou firmu, svou instituci, svůj podnik a vědět teda, jak to vypadá teda a jak se mají chovat. Z toho už 6 let využívám k výuce těchto produktů právě cloud computing, služby cloud computingu, speciálně teda SaaS, o tom budu dále hovořit pak, co to všecko znamená, jaké jsou ty distribuční moduly toho modely toho cloud computingu. A vlastně, co mě k tomu vedlo, že jsem se rozhodla. Technologie a nástroje Business Intelligence jsou velmi nákladné. Ano, to chci upozornit na začátku. To jsou velmi drahé aplikace. Čili v podstatě byly pro mě nedostupné jako pro pedagoga na univerzitě. A stál jsem se do situace, hrála v tom roli náhoda. Oslovila mě firma Trgiman Software Solutions s nabídkou vyzkoušet a otestovat a připomínkovat jejich řešení. Bylo to v podstatě nějakých 8 chlapců, mladých, kteří si založili firmu a rozhodli se, že půjdou se svým vývojem svých technologií, že se budou věnovat tedy business intelligence a takzvanému agilnímu zpravodajství, to znamená konkurenčnímu zpravodajství. To se dotýká zase competitive intelligence, jestli jste někdy slyšeli ten pojem. To je něco, co je tak na hranici mezi průmyslovou špionáží a právě strategickým zjišťováním vývoje v externím okolí. Ano? A právě oni mě nabídli tuto možnost, nabídli mě ten produkt jejich Bella Data a já jsem se prostě rozhodla, užívám ho dodnes formou, to vám řeknu,
dneska už jako na servis už jako na service level agreement, jo, to znamená na řádnou právní smlouvu, ale v té době to byla jenom spolupráce a žádost o to, abychom připomínkovali nebo abych připomínkovala tento produkt. Co bylo dalším důvodem, proč jsem se rozhodla, nebyla to jenom finanční záležitost, ale v té době nebyla ještě virtualizace dotažená do takového stupně jako dneska. Zejména virtualizace serverů, že? A to znamená, že já jsem potřebovala nezatěžovat servery na fakultě, protože aplikace Business Intelligence mají poměrně náročnou infrastrukturu na datová úložiště. Takže tam bylo nutné, nebo velmi se mi ulevilo, že nemusím žadonit na fakultě a doprošovat se toho, aby mě udělali pořádné, vyčlenili pořádné serverové úložiště. Ano. A potom, já jsem do té doby učila to teda, ale učila jsem to na demo verzích a říkala jsem si, že je to příležitost nemuset užívat pouze ty demo verze. Pro mě to bylo užitečné, i ta práce s demoverzema, protože nejdříve jsem měla demoverzi kanadského produktu Media Professional, který je velmi kvalitním produktem, a poté jsem získala demoverzi ještě kvalitnějšího produktu, a to byly americké Proclarity. Jenomže to byla pořád ta demo verze, čili ta práce s tím je svým způsobem omezená a nedává ty možnosti, které prostě by mohly jinak, nedává studentům tu příležitost opravdu dělat si vlastní, jako vlastní výstupy z toho, které jsou zaměřené na tu oblast, která je třeba zrovna zajímá. Ano? No a třetí důvod k tomu, byla situace, že já jsem těch 10 let, co učím tu BI, současně učila jako hostující profesor v Polsku a velmi se mi zamlouvala ta možnost mít aplikaci, která je k dispozici všude, kde potřebuju jenom slušné připojení na internet. Jo? To znamená, že jsem vlastně mohla, jsem si vzala prostě flešku s nějakými daty, na kterých jsem je to učila, a aplikaci jsem měla k dispozici okamžitě, ať jsem navštívila kteroukoliv univerzitu, ať jsem prostě působila kdekoliv, tak jsem tam, když tam bylo připojení k tomu internetu, tak jsem nebyla vůbec závislá na nějaké dané učebně, škole nebo zemi. Samozřejmě firma to dávala ve dvou verzích, dávala to ve verzi anglické a české. No a protože já teda bych polsky učit nemohla v oblasti informatiky ani omylem, tak jsem samozřejmě tam učila v angličtině, takže se to prostě přeplo na tu anglickou verzi a mohli jsme zase normálně pracovat tak jako doma na Domovské univerzitě v Ostravě. Takže to byly důvody. Ještě tady už o tom hovořila paní kolegyně Kovářová, ale mé zaměření je právě ty softwarové aplikace pro podporu rozhodování a strategického řízení firem a institucí a organizační příprava zavádění a inovací informačních systémů tak, aby se ve firmách a institucích udržela kontinuita potřebné kvality toho informačního systému, jo? Protože všichni víme, jak tady sedíte, protože jste studenti informačních studií, že jo? Takže to je prostě ohromné tempo v našich technologiích. A aby ta firma udržela kontinuitu a mohla tím pádem si zajistit nějakou konkurenceschopnost, tak vlastně potřebuje pořád tu kvalitu toho informačního systému vylepšovat. Jo? Já jsem se sama osobně podílela a připomínkovala jsem taky
loni novou strategii Centra informačních služeb u nás na Technické univerzitě v Ostravě, protože jsme usoudili, že taky vlastně nám chyběla strategická koncepce jako celku, jako obrovskému podniku vlastně, protože každá univerzita, která není zrovna nějaká nově vznikla, jsou to obrovské celky a prostě ta strategie tam chyběla. Takže jsem si i v praxi vyzkoušela a můžu říct, že došlo docela, udělala se nějaká analýza rizik a přínosu a tak dále a docela se to už se aplikují první věci a vypadá to, že jsou s tím uživatelé spokojení velmi. Jo? Předměty, které učím a které se dotýkají toho, o čem mluvím, já učím teda ještě nějaké další, ale mé hlavní jsou ekonomické aplikace v e-business, protože jsem z té ekonomické fakulty, že jo? A pak jsou to moderní informační technologie jako takové. Vím, že globální strategie firmy se v současnosti stává aktivní strategií a její kvalita je závislá právě na podpoře informačního systému. V tom směru jsem byla, vedla asi 3 průzkumy, které všechny ukazují, že tomu tak je. Ano. A že cílem je vlastně provázanost mezi vývojem toho informačního systému a tou globální strategií firmy nebo instituce. Domnívám se proto, že je úkolem prostě všech vzdělávacích institucí a ráda to vidím, že i tady na fakultě vznikla taková jednotka, prostě podporovat nebo zvyšovat povědomí těch manažerů, to hovořím u nás o ekonomické, ale i ostatních členů společnosti o možnostech podpory jejich činnosti právě informačníma a komunikačníma technologiema a o současných možnostech jejich pořízení s relativně nízkými náklady. Protože to povědomí je opravdu velmi nízké, že už to dneska jde opravdu a není to tak, nemusí to být tak extrémně náročné. No a teď je tady ta otázka, jak však tu kvalitní výuku zajistit při cenách potřebných softwarových aplikacích a omezených rozpočtech univerzitních pracovišť. My všichni na takovýchto ústavech a institucích víme, co bychom všechno chtěli, ale mnohdy je to nedostupné, tohleto. Takže já osobně vidím právě jako jednu z cest, která je otevřená, přístup založení na využívání toho cloud computingu, ano. Samozřejmě, že jako všechny technologie přináší cloud computing své výhody i rizika a dneska budeme hovořit nejdříve obecně o tom cloudu a potom o tom, jak to vypadá s ním v té výuce, jaká jsou tam specifika při užívání cloudu ve výuce. Co to vlastně ten cloud computing je, že jo? To je ta zásadní otázka. Já jsem se snažila najít tady, říct vám tu nejjednodušší odpověď v úvodu, že je to sdílení hardwareových a softwarových prostředků pomocí sítí. Umožňuje efektivnější využití výpočetních a jiných zdrojů, datových center a poskytovatelů služeb a umožňuje taky splnit požadavky toho uživatele, ano, toho odběratele té služby, na rychlost zavádění té služby, na jejich kvalitu a dostupnost a co je tam velmi důležité, že je to vše za transparentní cenu.
Ano. Princip, já se domnívám, že všichni s cloud computingovými aplikacemi, nebo většina z vás, už nějakým způsobem pracuje, protože zřejmě všichni využíváte nějaké služby Google, že? A to je jasné. Nyní dohání silně Microsoft, přichází už z další konkurenční vůči Google dalšíma službama, a jelikož vidí, že trošičku právě strategicky to nezvládli, tak rychle to dohánějí a koupili firmy a koupili produkty a všechno a už to zavádějí prostě taky do života. Jo? Čili se domnívám, že nějakou formou cloudu už užíváte prostě všichni. Jo? No, ten princip toho cloudu spočívá v té virtualizaci, to znamená, že úložiště, servery, aplikace, desktopy, všechno je oddělené vlastně od vlastní fyzické té podnikové informační infrastruktury. A ta virtualizace právě umožňuje vyšší účinnost a pružnost toho IT při snížení nákladů na IT. Smyslem, jak už jsem zmiňovala, je zvyšování kvality užívaných informačních systémů a tím i té konkurenceschopnosti firem a institucí, přitom, že se dá zohlednit jejich, že jsou zohledněny jejich vlastně finanční a investiční možnosti. Protože většina firem je na tom tak, a není to jenom u nás v Česku, že vlastně nemají tu obrovskou částku, kterou když nějakou technologii začnou zavádět, a kterou musí investovat nejdříve do toho systému, aniž vědí, jak bude úspěšný ten systém, a přitom je chvíli mrtvá. Ten efekt z jejího vložení se projeví třeba až po několika letech. A to je právě to, na co ty firmy většinou nemají. A nemají na to teda instituce už vůbec ne, že? Čili ovšem nejde to udělat tak, nevím, když se to natáčí, si to můžu říct, hub na krávu a už je tu tele, jo? To se musí udělat prostě tak, že se to musí opravdu rozumně připravit a rozmyslet předem, aby byl taky, jo, i při použití toho cloudu, aby to bylo prostě účinné. Jak jsem se už zmiňovala, tak jsem vedla projekt tady tento, specifikace a formy zajištění ICT služeb poptávaných malými a středně velkými firmami v Moravskoslezském kraji. A tam to vyšlo tak nakonec, když jsme zjišťovali právě tu ochotu jít do toho nákupu IT vlastně jako služby, že o existenci toho cloud computingu většina těch majitelů firem, manažerů, konzolových uživatelů ví, jako jasně nějakým způsobem seznámená, ale větší část buď nemá důvěru k tomu, protože se obává, pořád se tam zdůrazňuje ta bezpečnost, k tomu si taky něco řekneme, a nebo vůbec nemá představu, co to znamená. Jo, prostě je to pro ně takový tajemný pojem. Oni to taky, jako když to někdo překládá jako mrak, že, tak to je tež velmi těžké potom chápat, oč tady vlastně běží. Takže to je opravdu, jsem tady jenom dala tabulku, to byla právě ta jedna z otázek, jo, která, a tam bylo jako užívání služeb cloud computingu, a tam jsme se ptali, jestli užívají cloud computing, to bylo asi 8 respondentů, jestli je zajímá, ale že ho dosud neužívají, to bylo asi 23 těch respondentů, nebo přesně 23,
Potom bylo jako proč neužíváte a tam bylo nemáme důvěru v cloud computing, nevíme, co cloud computing znamená a takže to vyšlo, že vlastně převážná část těch lidí jako se neorientuje v té problematice. No, situace v užívání ICT je dneska ovlivňovaná, prostě ty trendy jsou ovlivňovány těmi technologickými inovacemi. Vede to k zvyšování rychlosti mikroprocesorů, že jo, paměťové kapacity počítačů a přenosové rychlosti těch počítačových sítí. A ty integrační trendy přispívají ke minimalizaci zařízení, to všichni víme, že snižování jejich spotřeby elektrické energie a růstu jejich funkcionalit. A z toho vyplývá jeden fakt, který se všeobecně celospolečensky děje, a to je, že přesun inteligence nastává, a sice od koncových zařízení do sítí. Jo, všechno, co se dneska děje nového a tak dále, teď to beru i z celospolečenského hlediska, začíná se dít v těch sítích. Jo? A dlouhodobý problém mnohých těch podniků a institucí je právě nedostupnost těch ICT z důvodu cen potřebných aplikací a té infrastruktury. Protože v těch sítích se dá získat tolik informací, to vy všichni víte, že prostě tam jde jenom o to, aby někdo zvládl, a to by byl úkol pro vaši katedru, aby zvládl text mining, že jo, ty metody competitive intelligence, které jo, využívají nástrojů už pro jaksi dolování z textu informací a tam nestačí ty informace vydolovat. Ten člověk musí být taky schopný teda je pak solidně zpracovat, předat je na pravé místo a v pravou chvíli a tak dále. Jo? Takže to je prostě, ta situace k tomu spěje obrovsky. Jo? Třeba ty text miningové aplikace se šíří teď opravdu strašně rychle a když se podíváte na jako web nebo kdekoliv, tak to je tolika možností stáhnout si otevřené, jako dostupné aplikace pro text mining. Jo? Teď je spousta oficiálních, které nabízejí, normálně nabízí vláda, hospodářská komora a tyhle ty. Jo? A s tím umět pracovat a ti prostě podniky a instituce, které nejsou vybaveny finančními prostředky, prostě nemají ty finance a potřebují jako tyhle ty nástroje, protože jinak ztrácejí vážně tu konkurenceschopnost. Jo? Nemůžou soutěžit s těmi jinými. Tady bych zdůraznila nějaké ty technologické trendy. Tak zaprvé je to teda konsolidace a virtualizace datových úložišť. Jo? Co to znamená? No, co to znamená v podstatě? Může mi někdo říct, co to znamená tak stručně česky? No, je to prostě o tom, že vznikají ta datová centra, že jo, veliká, která jsou prostě rozeseta po celém světě, a že se mezi nima ta data pohybují teda už, jo, to je jasný trend. A nejde mu zabránit a nemá smysl mu bránit, protože zase si řekneme proč. Potom, virtualizace celé výpočetní kapacity. Jo, to znamená, že tam se zvýší ta pružnost toho, při získání většího výpočetního toho výkonu a zase naopak my můžeme vlastně odpojit nebo vypnout ty výpočetní kapacity v době, kdy nejsou třeba, což je důležité, protože zase
jsou pak ještě ekologické, ekonomické dopady a jiné. Jo? Dalším takovým trendem je standardizace a zprůhlednění business procesů. To znamená, že když se zjednoduší procesy, které probíhají ve firmách a institucích, udělá se tady stručně řečeno, udělá se pořádek na těch pracovištích, tak vlastně se optimalizuje se činnost těch jednotlivých organizací a přitom se sníží náklady na správu, na údržbu a na vývoj toho prostředí. Konkrétně se jedná teda právě o ty nástroje pro řízení zdrojů a optimalizaci spotřeby energie. No a pak je další charakteristický rys, a to je zvýšení toho výkonu jednotlivých aplikací a služeb, že už jde zajistit přesun vlastně celých aplikací na místo lokálního vykonávání, přesunou se virtuální počítače ve spuštěném stavu, ano, bez přerušení poskytovaných služeb a v podstatě umějí už za provozu ti poskytovatelé provést upgrade, jo, a změnit konfiguraci, jo, to všechno dokáží a člověk si toho téměř nevšimne. Stalo se mi ale minulý týden například, že jsem zrovna hovořila o této problematice u nás na přednášce, o tom, jak je to úžasné, že to jde provádět a najednou se ukázalo upgrade a padlo to. Takže jako člověk nikdy nemá, jo, nic není dokonalé. No a virtualizace desktopu, to je o standardizaci, ano. Že to zlepšuje zabezpečení, zjednoduší správu, dokáže si vynutit dodržování těch standardů. To jsou teda ty technologické trendy a pak jsou ale zase trendy současné v těch ICT službách, které souvisí zase s tím řízením firem a organizací. Tak o tom jednom už se hovořilo i v těch technologických, je to procesní řízení firmy, ano. Potom snaha o unikátní a efektivní propojení těch ICTček. Co byste si pod tím představovali? Třeba, jak by mohla firma nebo instituce se propojit efektivně? Je to třeba spojení s externími dodavateli nebo třeba s bankami. Jo, toto, že jsou tam prostě, už tam nejsou žádné integrační můstky, které ohrožují chod té aplikace, ale je to prostě uděláno všechno jako integrovaný, opravdu integrovaný systém. Jo? No, pak je to taky propojení nebo posilování vztahu mezi biznisem a informatikou. To znamená právě ten soulad mezi globální strategií té instituce a mezi strategií informační. Jo? Potom je to využívání těch škálovatelných ICT služeb a rostoucí podíl právě těch externích dodávek ICT služeb, ať je to klasický outsourcing, ASPčko, to je Application Service Provider, jo, a nebo je to přímo už ten poskytovatel cloudové služby. No. To jsou jako trendy, které teda jasně je vidět, že vlastně ty ICTčka už začínají silně ovlivňovat tu efektivnost i té ekonomiky a tak dále. Že to prostě bez nich už jako nejde. Tady jsem takovou tabulku poskytla, kde jsem teda podle svého nejčistšího svědomí a vědomí se snažila napsat takové ty výhody cloudu a limitující faktory toho cloudu, ano.
Za prvé, teda výhoda je, že ty aplikace nebo služby jsou poskytovány z centralizovaných datových center po síti a odpadá správa softwaru na každém PCčku. Jo, protože to je opravdu spravováno na tu dálku. Jo? Potom, uživatelé nemusí znát technologie, ani nemusí sami řídit jejich chod. Protože pro ten přístup k aplikacím a datům, které jsou umístěné na těch serverech, se užívá prostě ten webový prohlížeč. Jo? Tento typ se nazývá software as a service. Jo? Že využíváte aplikace, prostě, které jsou umístěné na serveru. Potom také, mě vzdáleném teda, také hardware může být poskytován jako služba. Tomuto distribučnímu modelu se říká IaaS, Infrastructure, jako služba. A je to vlastně poskytování toho fyzického výpočetního prostředí. No a bývá taky nabízena platforma jako služba, ano. To znamená, ta obsahuje komponenty pro stavbu aplikace, jako jsou třeba operační systém, databázový systém nebo řízení teda databáze, webový server nebo jiné aplikace. Pro koho je asi ta třetí služba? Co myslíte? Kdo užívá asi tu třetí službu? Co myslíte? Že teda vlastně jenom si bere tu platformu a vyvíjí si všechno sám? Vývojáři, to jsou ajťáci. Ano. Jo, to je jasné. Je tam potom nepříjemné to, že oni se stávají závislí na tom providerovi, ale znám mnoho firem, které začaly tímto způsobem, protože taky zpočátku, když byli absolventy a tak dále, tak neměli žádný kapitál, aby mohli prostě jinak začít. No, pak je to další taková věc, která je výhodná na tom cloud computingu, je vysoká škálovatelnost a elasticita, že prostě opravdu se to dá škálovat podle potřeby všechno, tak jak je třeba. Snížení licenčních nákladů, to si můžou dovolit ti poskytovatelé, ne proto, že by nějak nabízeli větší, nedokonalejší produkty, ale proto, že oni pronajímají více uživatelům. Jo? Tam je ta multitenancy. To znamená, že oni mají opravdu nižší ty náklady, protože oni obslouží jednou aplikaci, kterou pokud možno se snaží, aby měli takové zákazníky, kteří co nejméně potřebují customizovat, že jo? To znamená, aby se jim něco muselo došívat na míru, ale oni jsou schopni s jednou aplikací potom opravdu obsloužit celou řadu zákazníků. Jo? No a pak je to důležité, že ten cloud mění software na službu, kde spotřebitel neplatí za licenci, ale za to, jak hodně ji používá. Ano? To znamená, že z výpočetního výkonu se stává komodita, kterou si kupujeme a škálujeme podle potřeby. To pak vám řeknu, jaký to má neblahý vliv pro studenty, když to užívá univerzita, zrovna tato vlastnost. Protože ten pedagog opravdu vidí, absolutně vidí, že jo, kdy ten člověk pracoval, protože je správcem té aplikace. A nikdo nemůže přijít a říct, celou noc jsem na tom dělal. A ráno já nevím, já tam nic nemám, že jo, nebo mě to se smazalo, nebo něco, protože já přesně vidím, jo, i graficky je to v tom produktu vidět, jak který uživatel dlouho s tím dělal, a ne, že to měl puštěné, ale opravdu, jestli něco dělal. Jo, takže to je taková, to jako zase je pro studenty velmi,
oni to vždycky zkoušejí, než jim to řeknu, že to tam vidím, tak to zkoušejí na mě s těma dle fintama a pak už s tím přestanou, jo? Že to tak nejde. Takže to jsou ty výhody teda. No, protože to je úžasné. Představte si, že třeba když se blíží účetní uzávěrka, tak některá firma potřebuje bičovat teda, jo, na nějakých těch účetních programech a jinak potřebuje tak, aby měla jednou za den tam někdo něco, jo, nějaký účetní něco. Takže tak se to dělá, že se opravdu účtuje pak jenom za tu skutečnou dobu, jo, toho užívání. Tak to je obrovská výhoda, jako opravdu. Samozřejmě to musí být ve smlouvě, že je to tento způsob jako placení. No a jsou tam ale ty limitující faktory, to znamená možné riziko neudržení stálého provozu informačních technologií po internetu, tedy spolehlivost. Protože i když internet už je skvělý, tak každou chvíli nějaký šílený hoší, který si chtějí dokázat, že jsou dobrý, že jo, tak něco vymyslej a někde to bloknou, prostě ten internet. Jo, někde udělají něco, asi to bylo předevčírem, nebo kdy, jo, zas byl nějaký výpadek. No, když si představíte, že byste byli firma, která je závislá na těch datech, že jo, tak jako je to šílená představa, že najednou nemáte nic, jo. Takže to je jedna věc. Pak jsou to zvýšené náklady na přenosy velkých objemů dat. To znamená, že já si myslím, že to není příliš vhodné pro opravdu obrovské firmy, protože jim se už pak potom vyplatí koupit si ty licence. Oni za ty přenosy zaplatí víc, než jako za ty licence. Pak je to ta obava o bezpečnost citlivých údajů a dat vůbec, ale to ještě vysvětlím, proč si myslím, že právě vůbec není to nebezpečné, jo. A nedostatek kontroly nad vlastními daty, to znamená, cenná data jsou mimo firmu a lidé často mají vlastnický vztah k těm datům, jo? Samozřejmě, jo? Že prostě to chápou jako mínus. No a když narůstá to portfolio těch cloud computingových operací, tak dochází trošku k problémům s řízením těch rolí, oprávnění, těch vstupů a tak. Já to sama pozoruju, protože učím tohleto od třetího ročníku výš, třetí, čtvrtý, pátý. A v tom pátém ročníku už ti hoši potřebují úplně jiné mít možnosti, činnosti s tím produktem, než když v tom třetím, jo? Čili pořád musím se starat, to za mě nikdo neudělá, se starat o to, aby prostě ta oprávnění a tak fungovala, jo? Aby to bylo prostě dobře nastavené pro jednotlivé ty studenty. Ale jinak si myslím, že asi takhle. Co se týče těch obav ještě o tu bezpečnost, jo, tak tam to je úplně, si myslím, jako nedůležité z toho pohledu, že každý ten poskytovatel, když chce být solidní, tak musí mít certifikát bezpečnosti prověřený, ověřený, jo, který prostě žádný z těch zejména drobnějších a středních firm nemají takové zabezpečení jako ti poskytovatelé. Jo, čili je to jenom o tom být opatrný a vybrat si teda providera, který opravdu jako toto a žádat to po něm, ať to doloží, že to takhle je. Co je výrazným kladem pro všechny, kteří pracují s těma dle aplikacima, je přesun rizika a zodpovědnosti absolutně na toho dodavatele. Protože ten dodavatel zodpovídá za implementaci, audit, za tu bezpečnost, monitoring, za to, že je neustále schopen zvyšovat plán potřebných kapacit, údržbu a podporu toho systému a za řízení dostupnosti. To znamená, aby každý, kdo potřebuje a má právo k té aplikaci se dostat, se k ní v rozumném čase dostal. A
To je velmi důležité z jednoho prostého důvodu, že to musíte dát do té smlouvy. Jo? Pokud byste chtěli něco cloudem jako pronajímat, tak to musí být velmi jasně řečeno v té smlouvě. Já vám můžu říct, že ještě i když jsme dělali jenom tu spolupráci, tak já jsem tu smlouvu dala nejdříve jednomu právníkovi, pak jsem ji dala dalším právníkům. U nás je ještě poměrně málo firem, které se zabývají právem v IT. Ne, ale tak jako oni už se jako hlásí, že se zabývají, ale které to umí, je málo, jo. Takže a nakonec jsem to dala panu doktoru Meissnerovi, toho možná znáte, který je firma Rowan Legal a který se zabývá vyloženě jako právem v IT v poslední době. Takže je tam dokonce někde u francouzského soudního dvora přesto, jo. Takže jako je opravdu dobrý a všichni v tom vždycky něco ještě našli. Jo, jako že vždycky ještě se to dalo vylepšit. Čili opravdu bych chtěla jenom říct, že je třeba se soustředit na to, ta smlouva, a to není jenom o cloudu, to je u jakékoliv aplikace, kterou kupujete. Prostě nevynechejte dneska ty právníky. Je to opravdu velmi důležité mít tu smlouvu v pořádku. Protože samozřejmě, že vy, když nebudete, vy chcete peníze a peníze jako zpátky, když nebude ta služba odpovídat. Jo? A když to nebudete mít v těch smlouvách všechno správně, tak prostě je nevyrazíte z toho dodavatele. Když ano, tak ano. Jo? Takže tam je jasný důvod, je to sebeobrana. Jo? Dát si pozor na ten service level agreement. Tak. Tady se vrátím teda k těm službám cloud computingovým, to je takový známý obrázek, jo, jak se vždycky propaguje cloud, tak tam bývá tenhle ten obrázek známý a my si teď vezmeme tu službu po službě, ano. Tak. Čili začneme tím nejrozšířenějším způsobem, který je nejvíce využíván v současné době, a to po celém světě, a to jsou ty software jako servis. Jo? Je to vlastně sdílení licence softwaru, který je instalovaný na serveru poskytovatele a je tam, užívá tu službu s ostatními uživateli té služby, jo? Čili je to to multitenancy, že více lidí užívá stejnou aplikaci. Co to přináší pro odběratele? Neinvestuje do nákupu licencí, ani do nákupu hardwaru, protože má k tomu to uložiště k dispozici. Nemusí investovat do instalace a provozu té služby, protože to všechno vlastně je u toho dodavatele, jo? A prostě vlastně platí jenom pronájem toho za nějaký udržovací poplatek, jo? Vede to v důsledku k tomu, že se sníží firemní investice, jak do zaměstnanců, tak do hardwaru, tak do licenci softwaru. Jo? Protože ten poskytovatel to opravdu bere na sebe. Jo? To všechno dělá on. Většinou ta aplikace nebývá nainstalována u toho poskytovatele na jednom počítači, protože to by bylo příliš riskantní, že jo, když to má více uživatelů, ale instaluje se to na více počítačích, říká se tomu horizontální škálování. To jste možná někde už slyšeli. No a ten poskytovatel má administrativní kontrolu nad aplikací, je odpovědný za aktualizaci, instalaci, údržbu a bezpečnost.
přesun rizika a odpovědnosti absolutně na dodavatele taky a je to flexibilní a škálovatelné. S tím já mám zkušenost tu osobní, jo, ty ostatní modely jsem nevyužívala distribuční, ale tady můžu říct, že to je opravdu pohoda. Doporučuju to tady, jestli jsou tady přítomní ještě nějací další pedagogové, protože to je opravdu úžasné, když něco prostě se děje, třeba s daty nebo s něčím, tak prostě jenom pošlete automaticky z té aplikace mail, že se něco děje a oni to fakt okamžitě dají do pořádku. Jo, to je jako, to je prostě komfort, jo, musím říct, jako, že tak to funguje opravdu. Jak říkám, je třeba vybírat poskytovatele dobře. To je teda ten SAS a ještě jsou tady ovšem u SASu zase nějaké limitující faktory. A sice to je zase ten, to možné riziko neudržení toho stálého provozu. Jako, to znamená, jakmile ta síť začne haprovat. No a ty přenosy velkých objemů. A dalším limitujícím faktorem jsou ty obavy o bezpečnost citlivých údajů a dat vůbec. Ale to je už tak vlastně, my se musíme bát o všechna data. Jo, já se vás třeba zeptám, asi užíváte Google všichni skoro, ne? Nějakým způsobem. No a četli jste někdy smlouvu jeho, tu licenční, kterou vás nutí jako si přečíst? A četli jste ji až do konce? No to se totiž nedá. Já se přiznávám sama, já ji taky nedočetla. Já jsem se to dověděla až potom, jaká je v tom zrada, co se týče bezpečnosti, protože oni úplně na konci asi takovými písmenky jak rozsypaný pepř, mají napsáno, že když používáte tu jejich, jako pro přenos dat Google, že jo, takže oni prostě mají nárok na všechno, co jste posílali. A to jsem byla upozorněna panem Kolouchem, který je specialista právě na bezpečnost v sítích jako u policie, který byl i v Afghánistánu a v těchto lokalitách něco takového řešit. A on říkal, že prostě to nikdo neví a že nemáme, to nás upozorňoval na škole, že nemáme třeba posílat jako výsledky nějakých svých, kdyby jsme vymysleli třeba perpetuum mobile, takže to nemáme posílat nikomu, i když třeba chceme znát jeho názor, aby se to poslalo přes síť. Jo, protože ten Google automaticky může říct, tak to je náš majetek. No to je, to si člověk vůbec nemůže představit, že jo. Čili tyhle ty obavy tady, ty asi jsou bezpředmětné, jo, protože stejně se absolutně všechno jako dá nějakým způsobem získat z té sítě, jo. To. No. Když je to patentované, tak to už nemůže. Jo, to už nemůže. Ale to je právě o to, že vy se třeba chcete poradit s někým, já nevím, jo? Ano, ještě před schválením třeba nějakého výzkumného úkolu nebo něčeho, kde opravdu něco zajímavého je a je to tak prostě. Jo? Já jsem taky, když tak bylo, kdo četl a nečetl, tak většina lidí, tam se ptal on, tenhle ten dotyčný, říkala, že někteří, že to už nečtou, jo, vůbec. Bylo nás pár, co tady, jako paní kolegyně říkala, že jako jo, četli jsme to a on jenom dal tu otázku až do konce. No a přiznali jsme se, že nikdo nevydržel s nervama, že jo. Nedočetl to prostě do toho konce, jo, takže... No, je to ale tak, mají nárok, absolutně právně mají nárok, mají to tam prostě. Tak. No a poslední, nebo další teda,
je ta infrastruktura, tam jsme se už o tom bavili. Ten poskytovatel je zodpovědný za výpočetní výkon, propojení sítí a zákazník si potom sám instaluje třeba operační systémy, zprovozní si to podle svých požadavků. V podstatě se poskytuje hardware, jo, v nějaké konfiguraci. No a cena tohodle se teda nepočítá jako od užívání, že jo, ale je to na základě poskytnuté RAM paměti, procesoru, velikosti úložiště a konektivity. Jo? No. Tam, kdo si vezme jako infrastructure jako službu, tak má nulové pořizovací náklady na hardware a velmi nízké náklady při jeho upgradeu. Jo, to oni si nechají něco zaplatit drobně za rozšíření té konfigurace samozřejmě, ale je to nesrovnatelné s tím, než kdyby se fyzicky kupovali tyhle věci jako další. No a pak je to ta platforma. To znamená nějaká ta platforma, nad kterou ty aplikace běží. Je to velmi podobné hostingu. Jo? No. Čili je to, zákazník si vyvíjí aplikace sám a jak říkám, je to jenom ta závislost na tom poskytovateli potom v závěru. Tam taky si musí ty začínající firmy hlídat, aby měli tu smlouvu dobře ošetřenou, aby jim potom neřekl, že je to jeho majetek, když vyvinuli software nějaký nový na jeho platformě. Prostě to tam musí být dobře ošetřeno. A teď bych začala teda trošku z té dalšího soudku, a sice o té spolupráci teda v univerzitním prostředí, v té výuce, ano. My teda realizujeme tu výuku nástrojů té Business Intelligence, tou službou SAS. Nyní už to máme za peníze, jo, už jako to není formou toho, že bychom ještě připomínkovali, ale pro nás to bylo velmi užitečné, ještě když jsme připomínkovali taky. No, ověřili jsme vlastně prostředí pro využívání toho softwaru službou SAS ve vzdělávání a definovali jsme potom jasné požadavky, co my bychom potřebovali, co nám tam chybělo, jo, jako pro ty potřeby výuky. A oni to tam teda realizovali, no, oni zase říkali, že jim to pomohlo i v tom, když to nasazovali pak do podniků. Zvlášť si pochvalovali, že jsme hodně mluvili do dokumentace a do helpů, jo, protože nám se zdali ty helpy zpočátku byly tak tajemné, jak hrát v Karpatech, a teď prostě už tam jsou velmi, velmi užitečné helpy, mají tam helpy formou videí, jo, takže jako takhle jsme to taky, s tím jsme jim pomohli. No a samozřejmě to omezuje potom potřeby té customizace, která snižuje ty ekonomické výhody celého toho modelu, takže i pro ně to bylo velmi jako užitečné. Jaký je navrhovaný postup při zavádění té služby ve výuce, jo, kdyby, tak nejdříve nastartovat tu spolupráci a, jak jsem říkala, první service level agreement je strašně důležitý, přesně vyspecifikovat cíle, povinnosti a práva. Jo, protože to opravdu hraje obrovskou roli, když člověk potom něco připomínkuje, chce to upravit, jo? Čili takovýmto způsobem. Potom jsme to dělali tak, že jsme zpřístupnili tu BI aplikaci kantorům. Jo? Ať si to oni prostě vyzkoušejí. A
nechali, jsme se asi 6 lidí se nechalo proškolit, jo? A potom přišla ta hlavní fáze, sedli k tomu posluchači, což je skupina lidí, kteří jsou velmi zvídaví, že? A začali teda dělat vlastní pokusy a už měli spoustu připomínek taky a už jsme to všechno posílali tomu providerovi, jo? A oni opravdu, protože, jak říkám, považovali to taky za užitečné, tak začali okamžitě realizovat do toho, ty připomínky brali vážně a respektovali je, jo? No a pak se vytvořil, pak jsme žádali, kvůli specifickým podmínkám, o kterých budu mluvit v té výuce, ještě, že bychom chtěli jeden speciální virtuální datový server pouze pro univerzitní podmínky. Jo, protože ono je to trošku jiné. Ono je to v souvislosti se semestry, v souvislosti s tím, že většina posluchačů není tak vždycky pořádku mílovných, to znamená, že tam hodí jeden nějaký report, nějakou analýzu, zjistí, že to má blbě, tak se už neobtěžuje, že by to mazal, že jo? Ale nechá to tam pěkně a pak tam má, jako já nevím, analýza 1, 2, 3, 28 a to ještě je ten pořádný, který si to čísluje, že? Takže prostě takový, a tím se ty servery strašně plní. Jo, to je třeba si uvědomit, to prostě roste, jo, zvláště když se dělají nějaké matematické výpočty a takové věci, tak to se začne plnit teda hrozně, jo. Takže, a navíc to ještě bylo tak, že já potom, když jsem byla už úplně zoufala, tak jsem musela sednout a opravdu jak ten mraveneček, nebo prostě jako pitomec, jsem mazala ty jejich věci, jo, protože jsem si říkala, no přece to tak nemůže být, jo, jako. Takže to je velké riziko tam, no, proto jsme chtěli, aby to bylo zvláště, aby se tam dalo teda potom nějaké udělat akce jako hromadného mázání třeba skupin lidí a podobně, jo, aby to jako šlo. No, protože jinak u těch firemních aplikací oni právě schválně nemají, že jo, to hromadné mázání, protože nějaký, buď se někdo bude chtít pomstit v té firmě a vymaže tam něco, anebo to nebude chtít ani udělat to omylem a smaže jako spoustu věcí, jo. No, takže, a tak se to prostě, to byly takové, a potom už teda začít, jsme začali to vytvářet návody pro jako firmy a tak, jak mají s tím pracovat, nějakou metodiku jsme začali vypracovávat, zejména pro ty malé a střední firmy. Tak, jaké jsou klady teda užívání? Tak, velický klad toho užívání je možnost výuky potřebného množství uživatelů. Protože víte, že to není tak, že by pořád my jsme měli ve třídě 30 žáků, že jo, jako někde na základce. To prostě nejde, jo. Takže ta kapacita není omezená a u mě to třeba na té ekonomické fakultě hraje tu roli, že já jsem dříve to mohla učit jenom ty naše, jo, aplikovanou informatiku. Protože to byla jedna učebna, v té jedné učebně bylo nainstalováno, jo, tolik a tolik sezení a tím to vadlo, jo. Kdežto teď, to můžou absolvovat studenti, kteří mají zájem, prostě, jo. Nabízím to jako volitelný předmět a omezuju to jenom svojí vlastní kapacitou, jo, že zase nemůžu učit pořád, protože ten zájem je obrovský. Je to velmi baví, když si najdou téma nějaké, které je prostě zajímá, udělají celkovou analýzu toho problému. Teď se jim to okamžitě promítá do grafů, že jo, využívají to taky do diplomek a do takových věcí, jo. Takže to je prostě, to je úžasné, že už to není omezeno, můžeme i lidi v MBA, jo, to učím a takhle a všude je teda o to ten zájem, protože lidi zajímá prostě, jo, dneska vědí.
takhle, nevím, nebudu se dotýkat tady, ale u nás na ekonomické fakultě všichni vědí, že bez statistiky to nejde, ale všichni společně nenávidí, jo? A tam ji mají tak jako velmi dobře předpřipravenou, takže jo, nejde to samozřejmě dělat bez hlavy, nesmí mít ten dotyčný tu hlavu jenom na čepici, ale je to prostě o tom, že přece jenom to mají s větším pohodlím, jo? Ty metody už nabízí to metody, které jsou vhodné pro řešený problém a takhle, jo? Takže se hlásí spousta těch ekonomů, jo? Ale to je taky dobře, tím, že to mám v tom cloudu, tak oni si začínají uvědomovat, že ten cloud existuje a že to můžou třeba využít po nástupu do praxe. Jo? Tím myslím ne ty ajťáky naše, ale ty ostatní obory, které prostě, jo, třeba obrovský zájem je z katedry financí, managementu a z těchto těch kateder. Jo? No, potom je tam to, že tu kapacitu sezení lze měnit v tom čase flexibilně. Jo? To znamená, že rozdílný počet studentů v různých semestrech nehraje roli. Je to prostě tak, že se platí za to, kolik jich to užívalo. Jo, čili když je dost studentů, tak ano, jo, asi takovýmto způsobem. A já třeba to teď dělám tak, že dám termín, do kdy musí být odevzdané zápočty, zápočtové projekty, a já to pak zruším na 2 měsíce. Jako 2 měsíce neplatím a pak to zase pronajmu tu službu. Jo, prostě opravdu to děláme tak, aby jsme to finančně, jakože to hodnotíme i z tohohle pohledu. Jo? Že a je to taky výborné v tom, že i když máme spoustu studentů z Erasmu třeba, tak je to zase v té angličtině, oni už to dneska mají i v korejštině, protože s tím uspěli někde v Koreji a jo, je to asi v 7 jazykových mutacích. Jo? Čili oni si to prostě, jako, je to, nemám žádné problémy s tím, jestli na Erasmus přijede, nebo se přihlásí ke mně na předmět, že jo, jezdí hodně, ale jestli se tam přihlásí 20 lidí nebo 2 lidi, jo, to je prostě k dispozici. No a co je výhodné, ten přístup k aplikaci z jakéhokoliv místa, jo, to je, oni prostě se nemůžou vymlouvat, že nemůžou dělat studenti. Protože v každé internetové kavárně slušnější mohou pracovat. Jo? Takže to už je těžké říkat na kolejích, že jo, bezproblémový přístup k tomu. Jo? Čili to je opravdu velká výhoda. No. To jsem tam měla, kde jsem se teď ztratila, jsem se zapovídala a jsem ve výuce. To je 2, 1. Aha, tak to jsem chtěla už být dál. Další je to, že absolutně ta data jsou uležena u toho poskytovatele a absolutně jsou nezatížené servery univerzitní. Jo? Takže to prostě je další výhoda. Podpora týmové práce, protože ty studenti můžou být rozděleni do takových skupin, ve kterých mohou sdílet společně všechno. A mohou potom pracovat jako tým, jo? Že to podporuje týmovou práci. No a tam je ten velký klad, o kterém jsem se taky zmiňovala. Učitel má kontrolu nad přístupem studentů ke studiu. Poskytovatel služeb sleduje využívání služby a učiteli je přiřazena takováto role. Jo? Takže on může vidět, jak jsou studenti aktivní při přípravě na výuku. Tak to je takové jako pro studenty méně atraktivní, ale pro pedagogy jo. No a problémy jsou samozřejmě taky. Je to
řešení, je to řešení právě přístupu uživatelů jejich správa a řízení práv. Potom variabilita při práci se zdroji dat. Otázky spojené se zabezpečením citlivých dat, ty se ale výuky netýkají. Protože my většinou, aspoň jo, si myslím, že na těch univerzitách pracujeme se simulačními nebo volně přístupnými daty. Je spousta zdrojů, ze kterých se dají čerpat solidní data, jak už jsem říkala, statistický úřad, komora, a jsou i firmy, které nabízejí, že jo, balíčky dat a nechtějí za to peníze, jo, zpracovávají je. Takže to jde. Potřeba kvalitního připojení na internet, to si taky myslím, že na univerzitách není problém, jo, že většina má výkonný internet, a my jsme měli zpočátku takový problém, že v té výuce se chodilo na stejná data, jo, do stejných souborů, tak tam nám to trošku vázlo, a to jsme potom řešili tím, jak se už udělal ten nový server u poskytovatele čistě pro to vzdělávání, tak se to vyřešilo, tenhle problém, jo. No a problém neukazněnosti studentů při čištění svých dat. A tady bych ještě se zmínila o dalších výhodách té služby SaaS. To je průběžná aktualizace programového vybavení. Čili pořád dělá ten poskytovatel, jakmile udělá update, tak je automaticky k dispozici. Ta jeho schopnost reagovat na požadavky těch studentů, prostě ty dotazy těch studentů jsou centrálně vlastně evidovány, a když se vyskytne nějaký požadavek, který je jako vážný a vadí více, tak oni do toho jdou a taky udělají nějakou tu změnu, jo. Pak je to teda ta rychlost nasazení aplikace, to je jako nic, že, to vám pošlou webovou adresu, když to a už to je hotovo. A to, že se nepředpokládají ty specifické technické znalosti u těch studentů, takže nejsou předem vyloučeni studenti, kteří nejsou odborníci v IT. Jo, že můžou s těmi svými ekonomickými aplikacemi pracovat, protože jako, jo, vy jste nějaká součást s katedrou jazyku? Češtiny? No, tak to třeba vím, že využívají na Karlovce, na nějaké ty analýzy textů. Jo, jako, že taky to mají v cloudu. Takže to je ono, jo. A co je opravdu úžasné pro obě strany, je přesun zprávy údržby na poskytovatele služby. Všecká rizika s tím, že něco nefunguje, prostě jdou na toho poskytovatele, a to je opravdu příjemné. Já jsem třeba dělám do informačních technologií, původně jsem chemik, ale začala jsem okamžitě po nástupu do práce, jsem se dostala do Ústavu pro výzkum, výrobu a využití radioizotopů v Praze, a tam jsem se potkala s počítačema a už jsem s nima nikdy neskončila, jo. Takže prostě si, a přesto je to pro mě úžasné pohodlí. Jo? Nemusím nikoho nahánět, aby něco dělal se serverama. Jo? To je prostě úžasné. Je to opravdu v tom směru velmi výhodné. Jo? Takže to jsou ty. Teď bych ještě se zmínila o efektu. Efekt praktického využití. A to je za největší efekt. Já teda považuji to, že je obrovský zájem studentů dělat tímto způsobem s těma aplikacema, jo, zvýšilo to zájem vyloženě o nejrůznější aplikace i o i těch jiných oborů právě, jo. Pak u nás na katedře taky
strašně je to baví všechny, baví je vrtat, hledat, nalézat další možnosti a tak dále. A pak je to, ten efekt je taky to velké množství výstupů opravdu kvalitních. Protože když se dostanou k pořádnému softwaru, jo, tak opravdu umí udělat prostě pěkné věci do těch projektů a tak, jo. Zajímavé prostě. A teď bych ještě maličko druhou stránku věci, ekologické efekty, protože o ekologii je to taky, jo. To znamená vytíženost serverů. Já to nebudu, vy si to můžete přečíst, jo, toto já bych četla, já to samozřejmě na spaměť neumím, jo, toto. To jsou prostě, je to o tom, že se zvyšuje efektivnost těch datových center, neplýtvá se počítačovými prostředky, protože se využívají pružně, jo, a efektivně. Čili je to o tomhletom, ale není, to je ten jeden pohled. A pak je druhý pohled. A ten je o tom, že výsledky jedné studie v USA ukázali, že datová centra spotřebují dneska 1,5% veškeré energie, která je produkovaná ve státech, a že jestli to tak půjde dál, tak ty emise CO2 dosáhnou 680 milionů tun ročně, což bude víc, než chrlí celý letecký průmysl. Jo? Takže, jak jsem napsala nahoře tam, nelze očekávat, že lidé najednou začnou produkovat a konzumovat méně informací. S tím nemůžem počítat. Jo? To jako asi se nemůže podařit. A ten počet těch center výrazně roste. A to řešení toho problému ale už tady je, už se na něm pracuje. A je to prostě nejen v efektivitě hardwareu obecně, ale v tom, že se začíná opravdu využívat voda, slunce a vítr. Ta centra se stavějí na zelených loukách, jsou jenom v takových kontejnerkách, jo, postavená. Snaží se využívat jak energii sluneční, jo, na chlazení zase vítr, jo, a prostě takhle to opravdu je, a to teplo se taky velmi začíná využívat na vytápění čehokoliv, ohřívání čehokoliv. Vím konkrétně, že tady v Brně se dělá pokus o to mít datové centrum pod prádelnou, a ta prádelna kupuje to teplo z těch serverů, a jo, slyšela jste o tom? No, no. Je to, mně se to taky líbilo, jo, to kluci z VUT, jo, takže to opravdu jako už se začíná takhle, no. Já jsem, když jsem to slyšela, tyhle ty věci, a snažila jsem si o tom něco přečíst, tak jsem se pak ptala v Ostravě DHLky, která tam má poměrně velké datové centrum, jestli by to taky nechtěli tak realizovat. A oni říkali, že tam by to bylo opravdu velmi pěkné, protože oni to mají, tu firmu, v takové poměrně cikánské čtvrti, že by ráno už nemuseli se starat o žádný server. Že už by to bylo v nějakých sběrných surovinách. Všechno, jo. Ale je to opravdu, jsou to dobré nápady, a začíná se už o tom uvažovat, protože, jak říkám, nikdo nepřestane chrlit ty informace, jo. Nikdo jako nezakáže datová centra, takže prostě je třeba hledat nějaké to řešení, jo? Tak. Čili takové nějaké shrnutí závěrečné,
že ty ITčka jsou nezbytné už dneska pro podniky a instituce. Rozvoj toho cloudu v Evropě zaostává za celosvětovým průměrem, jo. Ale předpokládá se třeba, že ve Francii a Británii už se znásobí to třikrát, prostě během příštích dvou let, jo. A ty bariéry přijetí je třeba překonat, no a investování by mělo být rozumné, protože nemůžou ty firmy překonat své možnosti. Jo? Takže výhody. Jednorázovým investicím do celkově IT infrastruktury se vyhne. Platí se pay per use, čili jasně účtovatelná položka za užívání, multitenancy, je to jako vlastně samoška, samoobsluha, protože oni to mají všechno zase na sítích, ty svoje nabídky, jo, takže vlastně si vybírám sám z katalogu a objednám si službu, vyberu si, co z ní chci a co z ní nechci. No a pak je tam to důležité, co už jsem mockrát zdůraznila, že lidé si sami nemusí řídit chod těch technologií, ani je znát, mohou je opravdu užívat. A to je asi tak všechno, ta flexibilita, škalovatelnost a ten ekologický efekt tady je, protože když se na to dbá, tak lze dosáhnout snížené spotřeby energie i emisí. Jo? A nevýhody, o těch jsem hovořila. A teď ještě něco, než začnete přemýšlet o cloudu. Jo? To znamená, ten přechod na ten cloud nemůže být revoluce v žádném případě. Jo, evoluce. To znamená takové tempo, aby to IT, ty ITčka zůstaly konzistentní, nepřehnat to, jo? Zkusit to prostě pomaličku popřípadě přidávat. Jo, další aplikace nebo tak. Jo? Za druhé, mít standardizované procesy a IT platformu. Jo, mít prostě integrovaný informační systém, do kterého to budu vsunovat. Protože jinak se to nevyužije zase, jo? Jinak už je to zase jenom chaos. A, no. Čili eliminovat všechny takové ty roztříštěné, izolované konfigurace, které prostě zbytečně spotřebovávají ty IT prostředky. Pak je to mít virtualizovaná datová centra. Potom mít zase svoji cloudovou strategii, aby to nebylo jenom furt, že myslí na ty peníze se u toho, ale aby tam bylo taky teda cíl nějaký obchodní nebo vzdělávací nebo nějaký. A podívat se na to, jestli získáte nějakou výhodu proti konkurenci. Jo, to znamená, na té vysokoškolské bázi zase je to možnost získat konkurenční výhodu. Jo? A rada ještě jedna taková, nedělat si sami management bezpečnosti v tom cloudu, ale taky si ho najmout, protože oni to umí. To potom znamená opravdu úsporu hardwaru, elektrické energie a starostí. No a mít důvěru k poskytovateli, to znamená velmi pečlivě si ho vybírat a vždycky od něj vyžadovat ten bezpečnostní certifikát. Tak. Čili to je asi tak všechno. Už tu mám jenom takové slovíčko, že je to prostě potřebné podporovat zavádění těch nových řešení do firemních informačních systémů. Je to potřebné i ve škole. A tady jsem měla krásný takový, jo, to už jsem já. Takže já vám děkuji za pozornost.